na M Rádiu. 21 hodin 29 minut, to je přesný velitelský čas ve studiu M Rádia. Právě teď pořad Noty, s vámi je Niky a hlavně taky kluci z kapely Fortix, konkrétně Honza a stále ještě taky Michal. No a právě Michal bude hrdinou tohle toho vstupu, protože my se budeme bavit o tom, co kluci kromě muziky děláte. No a Michal, ukázalo se, že Michal je ten, který toho dělá nejvíce a patrně také nejlépe, takže Michale, pochlup se, co kromě muziky vytváříš za hodnoty. No tak hlavně, jakoby přes zimu, tak se snažím hrát hokej, jakože ne na nějaké profesionální úrovni, ale taková ta vesnická liga. Hmm. Hlavně mám ještě jakoby jednu kapelu, s kterou jezdím, s tou teda jakože vyhraju jenom výjimečně, spíš jim dělám technika, manažera a takovýhle jakoby srandy. No a co je to za kapelu? Je to kapela Morčata na útěku z Brna. No, Morčata, to byste mohli znát, to byste mohli znát vážně. To je docela známá kapela, po celém Česku. Hrajeme vlastně od Aše až po Ostravu. Takže máš vedlejšák v takovýhle kapele. No. Vždycky to je jakože sranda, že na koncert se odjíždí v 6 odpoledne a vrací se v 6 ráno. Je to tak? A hlavně ty motosrazy, no, taky bývá vždycky sranda. No, to bývá. Pár jsme jich odehráli a vždycky to skončilo ohromně vtipně, ale stále... No, cože? Striptýzem. No, co pak o to, z toho byl potom průser, že jo? Ale ne, to nemůžeme říkat, protože stále ještě máme pouze 10 hodin večer. Nicméně, kromě toho teda máš Fortix. Potom? Potom jsem ještě hasič, takže jak už mám ještě takhle jakoby ty sportovní, jakoby vyžití mám docela luxusní. Dobrovolný hasič teda, jo? Dobrovolný, ale jakoby normálně jsme na výjezdě, jakože nás volají k požárům, jasně, nehodám. Jasně. Počkej, ale tenhle ten... jakoby dobrovolní hasiči. Já to znám, protože naši byli oba dva, to je takový to, že prostě se vyhnou se všichni k mašině, vytáhnou hadice, pumpujou vodu a potom stříkají na terče a kdo to bude mít nejrychleji. A to je sport, ale jakoby já jsem jako normálně zásahový hasiči, když někde hoří, tak jakoby mě zavolají a já jedu jakoby s hasičským autem. To oni dělali taky, no a kromě toho ještě každý víkend měli takovýhle soutěže hezký. No, to je zase u nás to dělá někdo jiný, já už na to nemám čas, na tohle. Takže vidíte to, takže to jsou bicí, to jsou stříkačky, to jsou Morčata na útěku a hokej. A hokej. Takže Michal z kapely Fortix toho má mnoho a mnoho. No a když se podíváme na Honzu, já se na něj teda dívám celý večer, ale když se na tebe podívám ještě jednou a zeptám se tě, co kromě Fortix vlastně vytváříš, tak povídej. Tak já ještě teda dělám školu, studuju, k tomu teď teda dělám ještě nově práci, takže tam už toho moc nezbývá. Takže když mám ten čas, tak ta hudba. No a pochlup se posluchačům, co tě čeká příští týden. Ať ti můžou držet palce, ať to zvládneš. Příští týden budu dělat státnice, tak doufám, že budu úspěšný. Ano, vážení posluchači, proti mě právě teď sedí budoucí bakalář. Teda aspoň doufám a... To se uvidí, třikrát, doufám, že jo. Třikrát klepu a přeju hlavně hodně štěstí. Děkuju. No a my si teď dáme další muziku a už za malou chvíli tady můžeme čekat poslední vstup s klukama z Fortix, protože sice se to nezdá, ale noty se pomalu, ale jistě budou blížit ke konci. A takže, ale my 100% kluky ještě uslyšíme. Ladíte M Rádio a ladíte pořád noty.